piču, jeď, vole. Kontejnery a klady. K tomu vezmeme nějaký domů. No, ten ty vole, co to je? Takzvaně a ty jdeš na perlu. A tak to tam jasno nedáš. Tak jasně to tam dám, ale odbočoval, jak jsem začal to, tak no. Čom. Úplně na hlavnice a vním. Dám drinky, ale musím ti říct dušku. Ty pičo. Tak viděl jsi to? Tam ty dva? No. Ten modrý má narazil do toho si já tam půjdu. Pořád je to tu hruj, kurva, vole, musím jak vyndý. Mám pedál na podlaze, tak to prostě to víc pojede. Fakt, jako, já mám na to takový názor, buď to zaparkuju jak blbec, mám to před barákem, a nebo to zaparkuju jak člověk, ale mám to 150 metrů od baráku, tak co si jako vybrat? Jo dobré, chápu, fakt, že někdo má nákup nebo tohle, tak si to zastavím, prostě si to vyndám a to ne, nemusím to tam parkovat, jak prostě v životě bych to tak neparkoval, tam prostě pak auta nemůžou projet. Je to problém tohle.
odjel, typu, já zakalám, vole. Jako můžeš, vole, jak to, řík, jak to říkal můj učitel. To nezastavím jako. Je, jak to říkal můj učitel. Čára neznamená zeď. Hned to je, ne. Pouštím jenom lidi s AirPodama. Dívej ho, prostě vole. To prostě... Dámy a pánové, nakonec jsem se vám rozhodl tady dát jenom takový malý bonusek a ukázat vám opravdu, jak by to mělo vypadat s tím, například s těma připojovákama. Ono, nevím, mně se to nezdá opravdu jako nějak úplně těžká věc. Je to jedna z mála věcí, co se učí na jedních z prvních hodinách autoškoly. To, co vám tady teď ukážu z bezpečných cest. Tak vidíme tu, dejme tomu, ještě relativně nějakou připojovací tu, jo, když se takhle člověk připojí, tak jako vidíme, že to je prostě blbě, jo, když se tam připojíte, jo, prostě ten musí zabrzdit a vznikne z toho nehoda. Určitě by to nemělo vypadat tak, že se tam na konci té čáry zastaví, poněvadž ta čára není rozhodně zeď. Ve všech případech není úplně těžké udělat to, že prostě šlápnete na ten plyn. Přesně takhle by to mělo vypadat. Ono se často dělá to, že se uhýbá doleva, ale v pár případech tam třeba nemusí mít vlevo úplně místo, takže to úplně taky není dobrý argument. Děkuji za sledování dnešního deškemu. Určitě nezapomeňte dát like, odběr, koment. Pokud byste měli nějaké deškemy, tak mě posílejte na tento e-mail.